červenci zajímal celou československou veřejnost odsun spojeneckých jednotek z našeho území po skončení velitelsko-štábního cvičení. 18. července jsme zastihli sovětské vojáky před jejich odjezdem v Mladé a Nymburku. Července jsme natáčeli na Slovensku. Motorizovaná jednotka odpočívá na pochodu k hraničním přechodům. I když jsme spojenecké jednotky vítali na našem území opravdu přátelsky, průtahy s jejich odchodem nepůsobí na naše lidi dobře. O Československu se znovu hovoří na celém světě. Začalo to v lednu demokratizací ve straně i v celé naší společnosti a v posledních dnech hlavně nepochopením tohoto procesu u představitelů komunistických stran Bulharska, Maďarska, Německé demokratické republiky, Polska a Sovětského svazu. I novináři těchto zemí nepravdivě informují své lidi o vývoji situace u nás. 19. červenec, Pražský hrad. Do španělského sálu přicházejí členové ústředního výboru komunistické strany. Mají projednat společný dopis pěti bratrských komunistických stran, předsednictvu komunistické strany Československa a naší odpověď. Jednání zahájil Oldřich Černík. Zasedání se zúčastnil i prezident republiky Ludvík Svoboda. Přítomní byli i zástupci delegátů na 14. mimořádný sjezd, které vyslali krajské organizace. Členové dostali k prostudování dopisy pěti komunistických stran a naše odpovědi. Uveřejněn byl až společný dopis z varšavské schůzky a naše odpověď na něj. Předsednictvo komunistické strany Československa ve svém dopisu dalo jasně najevo, že Československo zůstává dále v přátelských a spojeneckých vztazích se zeměmi celého socialistického tábora, ovšem naše vnitřní problémy, náš způsob výstavby socialismu je jen naší záležitostí, do které si nenecháme nikým mluvit. Během zasedání přicházely na hrad delegace stranických organizací a pracujících z Prahy i jiných míst republiky. Přišli tlumočit ústřednímu výboru rozhodnou podporu. Ukázalo se, že za posledních 20 let nikdy nebyly naše národy tak jednotné a nikdy nestáli všichni naši lidé tak pevně za politikou komunistické strany jako dnes. Je zcela jasné, že komunistická strana Československa je skutečně vedoucí silou naší společnosti. Členové ústředního výboru přijali stovky rezolucí s 10 000 podpisy, které souhlasí s postupem předsednictva ústředního výboru. I v přátelských rozhovorech s představiteli komunistické strany Československa se ukázala naprostá jednota všech Čechoslováků. Po projevu Alexandra Dubčeka, který zdůvodnil a vysvětlil stanovisko předsednictva strany, vystoupilo 21 diskutujících. I oni hovořili souhlasně. Postup předsednictva ústředního výboru komunistické strany plénum jednomyslně schválilo. V době zasedání pléna ústředního výboru přiletěl z Paříže do Prahy na krátkou návštěvu generální tajemník francouzské komunistické strany Waldeck Rocher.
Na ruzyňském letišti ho přivítali předseda ústředního výboru Národní fronty dr. Kriegel a tajemník ústředního výboru strany Lenard. Před odletem do Prahy Waldeck Roše prohlásil, že cílem jeho jednání s vedoucími představiteli naší strany je přispět k vyřešení problémů, které postavil před komunistickou stranu Československa vývoj za posledních 6 měsíců. Po Rošetovi k nám přijedou i další představitelé komunistických stran. Přijede Josip Broz Tito z Jugoslávie, z Rumunska Nikole Čaučesku a jistě i další. I komunisté z kapitalistických států, kteří usilují o zásadní změnu společenského řádu svých zemí, sledují s velkými sympatiemi vývoj u nás. Prvního července byla v Moskvě, Londýně a Washingtonu podepsána smlouva o nešíření jaderných zbraní, kterou přijalo i Valné shromáždění Organizace spojených národů. Je to výsledek 8letého jednání v ženevském výboru 18 států. V Moskvě podepsal smlouvu za Sovětský svaz ministr zahraničí Andrej Gromyko, za Velkou Británii a Spojené státy jejich velvyslanci. Mezi 36 diplomaty, kteří 1. července tento závažný dokument podepsali, byl i československý ministr zahraničí profesor Jiří Hájek. Senát Nejvyššího soudu v Praze projednával 16. až 18. července stížnost pro porušení zákona v trestné věci bývalého ministra vnitra Rudolfa Baráka a jeho tajemníka Vlastimila Jeniše. 20. dubna roku 1962 byl Rudolf Barák uznán vinným z trestného činu sabotáže a rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví a odsouzen k 15 letům odnětí svobody. Vlastimil Jeniš byl stejným rozsudkem odsouzen za napomáhání k trestnému činu na 10 let odnětí svobody. Rudolf Barák a Vlastimil Jeniš nestojí tentokrát před soudem jako obžalovaní. Ale obžalováno je deformované soudnictví minulých let. V soudní síni znovu zazněla známá jména jako Novotný, Čepička, Mamula, Bacílek, Kopřiva a další. Nicméně v 50. letech byl ministrem vnitra i Rudolf Barák. Proč se Rudolf Barák neodvolal, zdůvodňoval takto. Pane předsedo, chtěl bych objasnit jen velmi stručně to, jak se na tuto otázku dívá. V prvé řadě musím prohlásit, že jsem až do minulých dnů žádný rozsudek nedostal, ani jsem žádný rozsudek nečetl. Mohu to prohlásit proto, že mě tímto způsobem bylo taky zabráněno, nebo nebylo mě umožněno, abych podal odvolání. Vypovídá Vlastimil Jeniš. Obhájce doktor Švarc. Rozsudek Nejvyššího soudu v Praze zněl. Uvedený rozsudek se proto, pokud se týká Rudolfa Baráka a Vlastimila Jeniše, v celém rozsahu zrušuje. Trestní věci Rudolfa Baráka přinese úplné jasno a vysvětlení všech otázek v pozadí až nové soudní řízení.